Blue Monday, počkej, není náhodou dneska podle statistiky nejdepresivnější den roku, nebo něco takového? Nejdepresivnější den v roce je tady. OK. Pokud se dnes cítíte smutní, či dokonce na dně, má to svoje opodstatnění. Pondělí 20. ledna je totiž nejdepresivnějším dnem v roce, alespoň podle výpočtu na základě několika faktorů, které je samozřejmě potřeba brát s patřičnou nadsázkou. OK, king, chat. Baby. Je dneska ten den, kdy si to konečně hodím? Let's, let's find out. Je to vcelku logické. Vánoce jsou dávno pryč. Ano, už je to skoro měsíc od štědrého dne. Kdežto dluhy nezmizely. Oh, ty vole, no. Tak to je tu real. První předsevzetí už berou za své. Ano, přesně tak. Je 20. ledna a všechny předsevzetí, které jste si dali na tady, na rok 2020, doslova jste nesplnili ani jedno z nich. Jste sračky, nebyli jste v posilce, nezhubli jste, ne, nebyli jste vole na dovolený tam, kde jste chtěli být. Prostě. A ne, nemáte žádný nový kamarády. Akorát jste starší a už máte skoro jednu dvanáctinu nového roku v prdeli a zase jste nic neudělali. Zůstává často jen tělo zesláblé po novoroční dietě. <laughs> dieta, tak to víš, jo. Dny jsou pořád krátké a prázdnota se v člověku prohlubuje. Jsem tady tak dlouho, že si ještě pamatují na ten památný den, kdy si se dostal na 666 subů. A Milichar se přiznal, že má rád Eje Kulajdu. Já vím, no, 666 subů jsme hitnuli u Colonial Marines, což je hra, kterou jsme nehráli od té doby. Ale jednoho dne, jednoho dne začne stream. Já, Melichar, alkohol. A dáme koloni Marines. A few minutes later. Tak, ok, ale ještě máme tady tenhle ten čas, článek, který musíme dočíst. Uh, dny jsou pořád krátké. Prázdnota se v člověku prohlubuje. Do toho přidejme ještě partnerské problémy, drobné nachlazení a Blue Monday, jak se svátku říká v angličtině, je na světě. V roce 2005, kdy se o takovém dni začalo mluvit, připadl Blue Monday na 24. ledna. Od té doby je nejdepresivnější den v roce většinou třetí pondělí v lednu. Ano. Vědecká rovnice. Pokud byste však čekali, že za tvrzení o nejdepresivnějším dní v roce stojí hluboké vědecké bádání, byli byste na omilu. Ha! <laughs> Lol. OK. Do výpočtu nejdepresivnějšího dne zahrnu data jako zadluženost, počasí, ale taky neuskutečněná předsevzetí. Čet je tady někdo z vás, kdo je momentálně zadlužený, má deprese, uh, nesplnil žádný novoroční předsevzetí a zvažuje prostě, zvažuje, že si, ok, dobrý, je, vás tady fakt hodně, většina z toho jsou sabové, super, tak to mě, to mě velice těší teda, to, to mě fakt King těší. Daddy. Well, shit. No nic, boys, hele, hele, jestli jste sabové, nedělejte nic šílenýho, chlapci, ok, já vás tady potřebuju. Plebové taky ne, vás taky potřebuju, potřebuju všechny, ok, potřebuju vás všechny. Čet! Každopádně, hele, když, už máme ten, když už máme to nejdepresivnější pondělí, tak je tady ještě jedna věc, na kterou musím taky zareagovat a musím vám ji oznámit. Když už je to ta nejvíc depresivní pondělí, já jsem to sice jako si to myslel, že to tak fakt bude, ale Dying Light 2. Naší drahé komunitě. Byl to pro nás rušný rok, zatímco jsme pokračovali práci na jeden z našich největších projektů. Víme, že očekáváte naší hru a chceme vám dotáhnout nejlepší zážitek. Mířili jsme na jaro 2020 jako datum, kdy vydáme Dying Light 2, ale bohužel potřebujeme více času na vývoj, aby jsme naplnili naší vizi. Budeme více mít více detailů v následujících měsících a vrátíme se k vám, jakmile budeme mít více informací. Bohužel omlouváme se za tyhle nepříjemné zprávy. Naše priorita je dovíc zážitek, který bude prostě a jednoduše splňovat naše vysoké standardy a taky očekávání vás jako fanoušků. Prosím, sledujte nás dále a děkujeme moc za podporu za podporu a trpělivost. Dying Light 2. Čet, normálně já jednou, jednou jedinkrát v životě letím do Polska. Jenom letím jednou do Polska a odlože jak Cyberpunk, tak Dying Light 2 a obě dvě ty hry jsou z Polska já přísám bohu, já v těch kanclech, jasně, viděl jsem tam lidi z týmu Cyberpunku, jasně, byli tam lidi z týmu Dying Light 2, OK, ale já jsem jim nic neudělal, OK, já jsem nic nedělal. Já jsem jenom tam přišel hrát Duma a šel jsem. Já jsem nic neudělal, OK? Vím, že to vypadá podezřelé, ale proč bych si sám ty vole škodil? On jim smazal data? <laughs> ano, ano. Takže tak, no, jako ty vole, Polsko si dává teď na čas, jo. Ale hele, zase na druhou stranu, do Dying Light jedničky do dneska, do dneška vychází obsah. Vycházejí tam challenge, vycházejí tam skiny, vycházejí tam uh, prostě nějaký malý DLC. A ta hra vyšla na začátku 2015 a do dneška tam vychází content. Dying Light 2 vyjde a dalších pět let, ty vole, tam bude, tam bude vycházet content. Takže jako si myslím, že, si myslím, že to bude v pohodě. Get ze za 17, Ed za 55 korun, děkuju moc. Deprese mají akorát bílý. What the f? Co to s tím kurva má společný, jo? <těk> Jestli jste sledovali celý dnešní Resident Evil stream, jo. Jestli jste sledovali celý dnešní Resident Evil stream, jste tady kurva skoro pět hodin. Každý den tady jste a do píči stejně tady nemáte saba. What the f? Co je s váma kurva špatně? Dělejte něco se svým životem. Nerespektujete mě jako content creatora. Já mám 7000 sabů. Jestli si myslíte, že z toho můžu vyžít a pokračovat v tom streamu? Bez toho, abyste vy tady dali 5 dola? Děláte si ze mě prdel. Jsem z